Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Teď tanec ty věci veřejný, co? Dobrý, ne? Já myslím, užijme si to, protože to s politikou už vůbec nic nemá společného. To je folklor vlastně, lidová zábava. A je třeba taky tak na to koukat a oni až padnou, nebo až budou volby, tak už asi nebudou, tak si to užijme. Zaujalo mě, že teď, když se mluví o těch nových volbách, tak se hned mluví o tom, že nejdůležitější ze všeho je rozpočet, abychom nebyli jako Řecko a rozpočet. A no jistě, tak nemůžeme utrácet víc, než kolik vyprodukujeme, vyděláme, já s tím vřele souhlasím. Ale první, co musíme zastavit, je kradení. Krademe tu, strašně se tu krade. Takže součástí rozpočtu bod číslo jedna je zastavit krádeže. Jako to, co my vybereme na daních, dáme ze své práce, je houby proti tomu, co se pak ukradne za 10 minut. Takže prosím vás, zastavme kradení. A druhá věc je, nám nehrozí Řecko, nám hrozí Česko.